Já jsem hradu pán, mám tam své jednotky, mám tam své dcery, mám tam své manželky a občas mi tam přijde hrdina a něco po mně chce. A protože jsem hradu pán a jsem velikým vládcem veliké krajiny, tak hrdinovi dávám úkoly a pomáhám mu. Teď tady právě jednoho vysílám na vzdálené místo, kde bude muset zabít spoustu potvor. Je to rek bez bázně a hany na bílém oři a stavuje se v magické věži. Říkám si tak občas, když vládnu, rozděluji a panuji. Sakra, tohle to hrál můj brácha v Heroes of Might and Magic. Prosím vás, omluvte Pavla Dobrovského, on tak dlouho hrál King's Bounty, že už mu z toho trošku hrabe. Ale má pravdu. King's Bounty je v podstatě variace na Heroes of Might and Magic a není to náhoda, protože kdysi existovala hra, která se právě taky jmenovala King's Bounty, je z roku 89 a ta byla předchůdcem Heroes of Might and Magic. Měla trošku jiný ty pravidla a právě tady ta moderní King's Bounty se k tomu vrací, zbavuje se v této explorativní fázi, v té cestovatelské se zbavuje tahů, takže vy tam prostě běháte v reálném čase a prohlížíte si tu krásnou pohádkovou krajinu, zjišťujete kdo co potřebuje, snažíte se plnit ty questy a hlavně zlepšovat svýho hrdinu, který se s váma drží po celou dobu hry. Není to rozdělen na mise, hrdinové se nestřídají, prostě si na začátku vyberete, jestli budete válečník, paladin nebo mák a jdete na to. Odehdá ke mně na dvůr přišel trubadur, takový starý vysloužilý a pravil, že kdysi býval velkým hrdinou a dobýval cizí hrady a plnil nejrůznější poslání, ale že vlastně celý ten jeho život by se dal sepsat do 3stránkové povídky, do takové novely. A já jsem mu říkal, je vidět, že jsi starý, že už k tomuhle tomu světu nemáš co říct, protože ten náš moderní, ten obsahuje těch příběhů tolik, že by si s nimi popsal ne 3stránkovou povídku, ale 3000stránkový román. Pavel patrně naráží, aspoň doufám, že to interpretuju správně, naráží na to, že ta hra je extrémně upovídaná, je tam strašně moc textu a když zrovna takhle nebojujete v té klasické fázi už na tahy, tady už je to opravdu blízký těm heroesům maximálně, tak pořád jenom něco čtete. Naštěstí těch bojů je tam opravdu hodně, ta hra na nich stojí a padá. Ten systém je, kdokoliv jste hráli heroesy, tak ho znáte, kdokoliv jste je nehráli, tak prostě máte svou armádu, která je omezená, jako ten počet těch různých jednotek je omezený vaší schopností jakoby vést tu armádu, tu schopnost postupně si jako nabíráte, další body do ní a tak dále. Máte samozřejmě kouzla, pokud umíte čarovat, pokud jste válečník, tak nečarujete, ale i tak můžete sesívat kouzla přes takzvanou truhlu zuřivosti, chest of rage, kterou postupně si jakoby odemykáte. No je toho tam hrozně moc, tady těch možností, ten samotný boj je dost variabilní, že i po já nevím, dejme tomu 10, 20, 30 soubojích vidíte něco novýho, potkáte třeba nějaký extra velký monstrum, který vás překvapí nějakým novým trikem, ale zároveň teda s tím bojem nebo respektive s tou správou armády souvisí asi zásadní problém King's Bounty. Pane hradu. Říkal mi onehda ten, co u mě cvičí vojáky na nádvoří, že když ještě býval tím hrdinou, já rekrutuji jenom samé bývalé hrdiny, tak musel běhat pro všechny ty rekruty jako 200 km doprava, 200 km doleva, daleko, předaleko, že se přitom docela zaptal a bolely ho nohy a musel často měnit koně. Takže možná v tomhle tom směru se nic z těch starých časů nezměnilo a pořád musí běhat i ty dnešní hrdinové. Ale to je jedno, já kromě toho trenéra mám na dvoře i šaška. A ten umí říkat z úplně skvělý vtipy třeba o mlináři, který byl přeměněný v zombie a pak jako my všichni děláme ohohohoho, připusujeme kýtu, pijeme vínečko a máme se dobře. Prý stále v temném království a to je dobře, si lidé udržují dobrou náladu, veselou náladu, to znamená, že panují velmi solidně. King's Bounty, ano, jak říká tady pán hradu, je zábavná hra a je hlavně vtipná. Je, sice jakoby pracuje se všemi těmi klišé, které znáte, ona hlavně vypadá jako World of Warcraft na pohled, i když takový podstatně jako vymazlenější graficky a tak člověk se baví, jo, tam prostě vždycky jakoby plní quest, že musí někoho zachránit nějakou princeznu nebo tohle a na konci toho questu se stane něco nečekaného, tam je prostě přijde ten for a ten for ve většině případů funguje a ta hra se nebojí být sarkastická i vůči vám, jo, ona si z vás skutečně je schopná udělat legraci i v momentě, kdy vám vyloženě teče do bod, což na druhou stranu může člověka trošičku jako rozhořit, ale ve výsledku ten dojem je dobrý. Říkal mi filozof, který přišel jednou na hrad předtím, než jsem ho popravil, ach, život je krátký, když děláte pořád jednu a tu samou práci.
Ach, život je tak krátký, když neustále, třeba jenom kralujete, tak jsem ho dal popravit. Ale myslím si, že moji hrdinové, kteří takhle vyráží do toho světa, tak ten život možná skutečně krátký mají, protože neustále jenom bojují. Takže se jim to slévá ty zážitky a nejsou dostatečně propracované na to, aby mohli potom vydat na něco většího, na nějaký jako ten pocit, já žiju dlouhý život, každý den se děje něco nového. Je pravda, že po čase King's Bounty, jakkoliv je prostě pestrá a barevná, tak se omrzí, protože s postupem času se ta hratelnost tak jakoby uměle natahuje, jednak tím tou nutností běhat pro armádu tam a zpátky a jednak tím, že prostě je to pořád dokola ten stejný princip těch heroesů, který už všichni dobře známe. Ale pokud ho máte rádi, tak momentálně lepší vlastně variaci na heroesy nemáte šanci najít. King's Bounty je žánrová špička. Rozhodně, a já teď zajdu políbit žábu, třeba se změním.